dávat pomaličku, pomalu. Dívej, to jde, když to dáš ruku. A pak je to ty Vydrž. Nemá pevnost, vole. Asi jako svině. Co tam strčíme? Nějakou něco. Nějakou něco šmeta. Tenkýho, co má? Jo, ale to místo je jako. Miláčku, zlobíš. Víš, jaká je spotřeba filmu? Podívej, co mám v ruce. Nezlob. Co? No, zkouším jenom. Jsi v období testu, jo? Nesmíš moc zakýt, jo? Spíš za střechu. Já se snažím to tam dostat na plochu napřed. Jako vydávat ty zvuky petelně. Ale... No kamaráde, když jsme dali 4. vrstvu, tak se bojím, že máme velký problém. Nemáme, to je to. Separátor máme skvělý, jako. No, hlavně bylo dobrý, že to nestíkalo. A dochází mě tyčka. Vem si tyčku na chvíli. Že tam se to odloupne, ty rohy se odloupnou taky. Tady. Musíš kembit na mou stranu. Odtyčkovávat. Nemám tyčku. Tyčku. Cikáni ukradli tyčku. Máme krátkou tyčku, dlouhý to. Vy? Tvar máme? Trošičku se tady mění, ale tvar by byl. Já to chtěl ještě. Fuj. Jako rodinné Bobby vynikající. Jo, jako Bobby už to fungovat bude, no. A co s tím? Nevím. Musíme pomalinku. Tohle se prohýbáme brutálně. To už se prohýbá i kit. To nesmí. Kit se nesmí podchodit. To vím, taky doufám, že jsme ho nějak nepodchodili. Něco povolilo brutálně. Pič, smrdí to jako nová pata. A jsi bezpečný. Končím, tvá Máňa. Máňo, dobrý. A pojď ke mně ještě. A kde? No? Ještě kousek, Máňo. Ještě. Lásko, nech to! Teď ho foť právě. Dobrý. Venku. Separátor dobré, vole.